Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady Broničku srdíčkovou, nádhernou prima krásku. V pokoji Maxíčka, tady kočičky papají a Bronička se bude rozkoukávat. Bronička se rozkoukává, papala teďka granulky, já jí to zavřu, ta noha, ona si musí samozřejmě zvyknout. A je to takový rychlý vstup, kočička, která prodělala operaci hrudníku, polámaný žebra měla tam potrhaný svaly, všechno přirostlý k plícím, svaly taky potrhaný, přirostlý k plícím, plíce k žebrům a já nevím, co všechno. Ve finále jsme řešili CTčko hlavičky, ještě předtím vyšetření srdíčka. Všechno dopadlo uspokojivě a vlastně, co se týče Broničky, tak v podstatě ona byla na CTčku z toho důvodu, že se jí drželi rýmy, které neustupovaly, nebo chvilinku ustoupily, pak se zase vrátily a měla propláchlý čumáček a vlastně výsledky z laboratoře nepotvrdily nic zásadního a potom ta rýma úplně ustoupila. Takže my budeme pozorovat Broničku, budeme doufat, že to bude dobrý. Možná to bylo i těch proplachem těch dutin a tak dále. Dutiny byly nalitý, zejména jedna, ale třeba to bylo v rámci oslabení a uvidíme, kam se posuneme. Jinak je Bronička úžasná čičinka, rozkoukává se, začíná jíst a my samozřejmě chceme do budoucna najít nový domov v bytových podmínkách. To je jasná zpráva, jasná věc. Mějte se krásně. Naschledanou, ozveme se zase.